Je cyklistika tvým koníčkem? Uvažuješ o tom, že by si někdy šel zkusit práci mechanika? Pojď se podívat, co to obnáší. Normálně přijdeš do práce služebním vchodem. Ahoj, pojď dál. Kecám, normálně dostaneš klíče. Po příchodu máš čtvrtinky na to, aby si oservisoval buď své kolo, nebo si dal u nás dobrou kávu. Pavle, kafe. Jo, promiň. A pak se jde na to. No a budeš pracovat na takovémhle pracovišti, který je velmi dobře vybavený. Tady zvládneme valnou většinu oprav, které se vůbec na kole dají udělat. A vůbec se toho neboj, protože to, co nebudeš umět, to tě rádi naučíme. Jsme tady přátelský a kamarádský tým, takže mezi nás úplně bez problémů zapadneš. No a to je konec pracovního dne, sedám na kolo, jedu domů. Pokud tě tohleto zaujalo, tak nám buď napiš na mail, zavolej, nebo se zastav osobně, proberem to.